Počkej. On je podle mě vždycky tady, ale ne? Nevím, ale ním jsem na tom lehal. Jo, taky. No pičo, tady jako lidi jak najebaných. On má lepší landing, ten kokot. To není zbraň zas do piče. Dobrý, já dám zbraň místa. Já hantím. Jsem hrozná mučka, takže to vyhraju, kapa. Dík palky za všech to. Pičo, au, co mi dal? Žeš bumben? No, ty pičo. Pičo, kurva! Tady někde je. Dělej. Běží na mě, buste! Ja, ja, ja. Ty zabije ten kolor, chápe? Letí na nás týpci. Nic nemá buse, nic nemá tam u tebe. Knock. Tak jsem tě obežral. Samozřejmě. Nice. To si křivě jak kokot, vole. Pičo, tak co to mám za zbraň, kurva? Jako huntingu zvyšek, kámo, co si máme jako dělat? Jebal se? Nice. Slowfish. Mám refreshko, nice. Krát. Dobrý, já pojď najít toho kokota. Vyzahním ještě něco na healy, kurva. Nic nemám do p***a. Ty pičo, kam to co je, vole? Ani že ono někdo zajebal, kam podle mě už. To zajebal. Kdo nemám náboj? Vidím ho. Víš jo? Jo. Jo, okay. A už ho nevidím. Je to tady potom. Já vidím ho, vidím ho, vidím ho. To jak je rychlej, kurva! Tvále, vy, ale to tě rozjebe. Oh. Dej mi to ty kunda. Počkej, nežer to. Dej mi to. Počkej, a ah, kurva vole. Já nemám náboj do broky. Oh. Halo, co je? Mám 26 vteřin cooldown, a? Můžu s tím látit nebo něco? Já nemám kamo, nemám žádný nic. Tak zasadaj ten public. Pojď na někoho landnout. No a rift. A nemáš naboje do broky? No, mám 10. Můžeš dělat do ARK něco. Ok, pojď. Jdem do Pleasantu. Vidíš, už se dělá do Steam portal. Tam. A jo. Čau, pokud čau, za tebe. Tady, u mě. Počkej, jako, to nesmím switchnout na zbraň? Tady je, feedback. To je pičus. Aha, no to nesmím switchnout na zbraň. Tak se mi to zruší. On má dragon shotgun. Aha, má dvě shotguny. Oni mají dvě CQ, ti hráči tady. Knock. Tady si mým krypom byl fightem, vole. Potřebuješ help? Pa. Skopal na pol. Prostě tady. Nechceš nevidět online. Já. Čum. Já schválně si mě uvidí a mezi ně zkusím naběhnout. No to uvidíš, ale ono vidíš takový obry se jich řeče. Tak schválně si mě budou střílet. On čekuje někoho ten kokot. Reklaj. Ono je nejhorší, že ty se zastavíš, když se svičneš. Sorry. Já nemám matro. Nemám. Mám zase zpátky, nemám shieldy. Halo, to kam jde jako? Jo, to tady... No, není. Jo, tady... Ne. Kurva, co meleš, do piče.
To tady byly dva tady tři. Au. Nemám shieldy, kurva. Má. Co tam se pušujou? To taky pičo. Ček jdu. Pičo, ten public jako sračka, nic nemám. Jo no. Aktivuji si mod, běžím. Aha, ty když skočíš do vody, jak se ti to vypne. Unlucky. Jdu. Dead. Tryhard, pičo. Kde? Jede na najetý hovina. Ray, překazil jsi mamu najetý hovina, bro. Ty kámo. On je nahaj. Samozřejmě nic mi dá. Kámo, ono to zasraný USPčko. Dead. Halo, ka... Dead na fall. Zajímavě, že jsme ho podkopali já, ty pičo. Já ani nemám. S vámi zkusím. Schválně se mě uvidí ten tankpack. BAF! No tak ten neměl ponětí, no podle mě. A u mě jsou dva! Kreklej. No. Halo, editni to, však je to tvoje. Ježiš, to je píčus, ty vole! Prostě riftne, kámo, když má dole kámoše. Magor. On je low jak svině. Tamhle jeden byl taky v zóně. No jenom, že tímhle asi netrefím na takovou dálku. Kdo to zóna bere, po dvou? Nevím, spíš hledám tady toho noklýho kokota. Tady je. Máš biga, splashe, vole něco. Mám biga, no. Ale. To je ten týpěk, co mi utekl, kurva. A někdo dá solary na nás! Zasraný banán. Kurva, jsem zapomněl, že mám. Nevím. Máš je marknutý, jo? Máš ho marknutý, hoď mu solary. Máš ho solary? On tam nestojí už. Kde je, kurva? Však musí sledovat dění hry, bro. Tak jsem se nenajbal hlavu. No. Okay, možná tě označím. Tak neoznačím. Ah! Dobrý, já jsem na hit. To, co jsem dostal. Healou se. Dostal jsem totální bomby. Lež mi dítě, ten se silnej banán. Nevím. A jsou tam další typci. Není kam dipnul banán do píči. Spíš mě řekni, já jsem dostal laser od toho zastranýho Jonesa, jo, určitě. No samozřejmě, píčo. Tady kempí někdo. Stud má teď střílel, vole. Kofa, to je zasranej. To byl banán nebo Jonesy? Píčo, mám prostě kamo 110 matra. Však na to se zneviditelním. A mně přijde, že jsou pomalejší, ale se mi asi zdá. Dobrá, já to drop. Jo. Tam vidíš někdo po tom kopci dolů. Tady tam vzadu byl až. Já vidím.
To je to last duo a pak je tam banán ještě. Píš od banán, že se radila. Kurva! No, oni fajtí s tím banánem. A jeden je tady, jo. Čekej, marknu ho. Marklej. Pim, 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 pim. Jitterclick. Nefunguje. Konda, chcipně. Cracklej. Prostě odhodí mě, že jo. Nevím, kde kempí. Mám 50 matra. Dole byl. Jo? Počkej, sválně se mě uvidí. Aha. To ten banán skočil ležit druhý. On skočil do zóny, nebo ty jsi mu najebal? Ah, to bylo šoky, tak jsem to najebal. Co? Vidíš?